Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A jinak pro info, tohle obíčko už jsem měla jednou natočený, ale nešel mi tam zvuk. Jo. Ale chci poděkovat Tomášovi za obíčko, už je to nějakou dobu, co mi ho posílal, ale já jsem si ho nepamatovala, nebo se mi to prostě jakoby v těch e-mailech, jak se vám to hodně naspamuje, tak jsem to tam už nenašla, takže děkuju za poslání po druhé a samozřejmě jdem si to zahrát po druhé. Jinak takhle, prostě říct, když jsme to hráli na první, tak nám to šlo. Teďka se toho trošku obávám, že to bude jakoby takový to pokus na podruhý a už nám to nepůjde. Bude to trošku špatný. Jo. Tady jinak, takhle máme krásný jako lobby nebo prostě něco takového, že samozřejmě naše dvě postavičky, tady máme nějaký tvůrce, krásný, tester, ano. A najdi na spawnu Secret, Vendo ho hned našel, já jsem ho nehledala. No. Já chci zrovna říct, aby ho našla tentokrát Maki, takže nech nám to tady, na ní. Tady někde. Sakra! Jak to, že jsi to našla tak rychle? Nevím, ale teďka jsem se nedostala, jo, oni jsou tady totiž schody, jo? Tady jsme se dostali jo. A jsou tady pidi, jsem vyšší, což se mi líbí. A koukám na to, že mám zpomalnější zvuk u webky, ale to vám nevadí. Já se vidím jenom opožděně. Já jsem ho třeba předtím vůbec jako takový to sakra, kde to jako může být. Tak jsem se koukala takhle za rohy a tak a nic tam nebylo a Venda to našel hned. My se vrhneme na obíčko a trošku se začínám obávat. Předtím umíral furt Venda. Ano! A teďka si budu já. Je tady, nebo takhle, není vypnutý to, že se nemůžeme... Ale dotýkat, že do sebe šťoucháme jednoduše, no. No, takže to bude asi obtížnější. Já jsem si právě říkal, kde se spavneš teďko, že jsi dlouho tady nebyla, víš? Jo, ono to nějakou dobu trvalo. Dobrý, přišla jsem přes tohleto. Shit, tak, a jsou Anto. Tady... A jsou tady i udělané takový jako pastičky, jo? Teďka jsem zapomněla, že tady se musí chodit po červeném. Ups. Ups. Máme teďka, jak mám, jak hraje, jakže, jak držíte myš, jakoby pravý tlačítko, tak nevím proč, já jsem teďka čtyři dny je to možný, jsem nebyla u počítače a připadám si, jak kdybych, já nevím, jako, kdybych vůbec tu, kdyby ta myš nebyla moje. Nevím, jestli to chápete, jo? Divný je to, Maki. Tak to cítím já, jo. Prostě je taková krkolovná a taková jak... Nebo kdyby byla úplně nová, taková neochozená. No, to je jedno. Dobře, asi jsem divná, ale to nevadí. Dostaneme se teda konečně k tomu checkpointu a... No, hurá! Předtím to bylo taky takhle bílý. A myslím, že to bylo... Ty vogy, já vůbec nejsem pamatuju. S tou myší. Dobrý, jako... prostředek. Prostředek doleva. Tady to bylo ano, tady jsou to tyhle ty a... Ne, sakra! Zase doleva? Já bych šla doleva. Sakra, tak levá taky ne. Tak to asi bude ta pravá. A nebo... Vypadá to na to, no. Ne. Počkej. Ne, je to levá. Pravá. Ne, levá, Maki. Moje levá, že? Pravá, ano. Venda si hodně často plete pravou a levou stranu. Ano. Nevím proč. Já sám taky nevím. Víš, to teď to můžeme přejít. Jo, to můžeme krásně přejít, ano. Témáně teďka jsem se řekla, že se to ztrácí, ale... Ne, dobrý, fuj. Ono to tak trošičku problikává, no. No, nevím ono proč. To tak vypadalo právě. Tady máme krásný Lego. Zatím nám to jde celkem dobře. Je to v pohodě. Jo. Oh. Teďka jsem šla po blbým. Ano, náš krásný kvíz. Odpovíte špatně, umřete, odpovíte dobře, přežijete. První otázka je otázka, kolik má Vendali let? No, řekni Maki. Oficiálně je mu 26, jo. Ale když jste šli 26, tak umřete. Ano. Pak tady máme otázka, má Vendali vlasy ano nebo ne? Kdybyste dali, že ano, tak umřete. Je pravda, že už trošku nám Venda začíná plešadit. No, kolik má Venda dohromady zvířat? Tady je myslím, že to 6. Jo. My jsme chtěli dát jenom jak... Maki. Sakra, ano. Jo, teďka jsem se dotkla toho, že jenom Maki. Do prčic a znova. Já taky, no, mě říkám blblo. Prostě musíte projít jenom tím modrým a nesmíte rychle zahybat jako já. Jenom 6. Nám by se líbilo to jenom Maki, protože to by celkem sedělo. I když ono to je spíš naopak.
že já mám zvíře, Vendu. Další otázka je tady, je Venda kluk nebo holka? No samozřejmě, že to je dívka. Protože super, kdyby to nebyla dívka, tak se mnou není. Shiftera nejte jasný follow, tady můžete dát follow, vidíte, tady propagujem. Tohle si nepamatuji, jo, ono to vlastně mizí. A yeah! Utíkám. Super, já jsem šel přesně za tebou, že jo. A spadnul jsi? Jo. To je dobře, tak tady se budeme koukat na Vendu. To není pojď dobře. Pojď, Venoušku, a víte, co udělám? Ne. Opovaž se. To je celkem dobrý. Tak promiň. Jo, no. Promiň, musela jsem to aspoň zkusit. Něco takového jsem chtěla, že zkoušet v nějakých těch obíčkách, když tam nebo v escapeu, kde jsme byli v tom nějakém hradu a tak, jak tam byla taková ta past, jak tam spustíte něco. Teďka jsem mě chtěl schodit, co? No. Tak bohužel teďka jsem si to konečně vyzkoušela. Jinak, tady jsem říkala, teďka to zrovna nemám, já předtím se mi to strašně hodilo. Co vám připomínají tyhle ty bratek, lentilka nebo prostě něco? Co vám to připomíná za jednu věc, kterou koupíte jak v lékárně, tak i v klasickém krámu a je to bílý? Může to být jakoukoliv příchuť, většinou jahoda, pomeranč, citron a jsou i peppermintový. A dává se to třeba dětem, když nejedí, tak aby jako to dávalo, jakoby, aby mohli jíst jakoby prostě jakoby chuť k jídlu, když to tak řeknu. Tak když tak mi můžete napsat do komentářů, jestli víte, co to je a já to zbožňuji teda i normálně. No. Já to nemůžu říct, protože ano. Makina by mi to dneska i tady zbyla za to. Jo, protože Venda to minule řekla a strašně to naštvalo. Takže pokud víte, tak mi to ještě napište do komentářů. Tady máme takový jako černý kostky, nebo kostky, kvádry, který vypadá jak Lego, ne Lego, domino. Třeba domino, to jsem nehrála aspoň tak, tyjo, přes 10 let 100 pro. Já to nehrál nikdy. Já už ani nevím, jak se to hraje. Nebo spíš jako vím asi, jak se to hraje, ale nevím, k čemu máš jako dojít, nebo co je cílem té hry. No jasně. To si už taky nepamatuju. Tady máme krásné pastičky, které máme, že většinou v těch, jak jsem říkala, v hra do prčic. V těch hrách, jak teďka zabijíme, děláme questy a tak, jinak jsem strašně přesvícená, je světlo a takový hnusný. Takový to znáte ten pocit, když jdete ze školy, teda já už ne, jo, ale vy. A nebo i do školy, a jak je takový to hnusný nebe, jak je úplně takový to mléčný a úplně vám se to svítí do ksichtu, no to úplně nesnáším. No, tady máme moji oblíbenou část, kterou, jak to říct, dobrý, moc neumím skákat, ale dobrý. Zvládli jsme to, naše oblíbená láva, tu máme celkem často, bych řekla, v nějaké, že jo, escapeu a takhle, ne v obíčkách do prčic, ale dobrý, přijde mi, že ten teďka, jakoby jak to teďka s Vendou točíme vlastně na podruhý, tak si připadám, že dostávám větší reč než předtím. Já nevím, pohodička celkem. Já nevím, já teďka jako dostávám do... Dobře. Ne, dobrý, já to zvládnu. Hop, hop, hop. A dobrý. Huh, dobrý. Takový zase to, nahoru. Mám všechny checkpointy, tak dobrý. Krása, krása. A naše oblíbený, jak to říct, labirint. Když jsme tentokrát šli za Vendou, tak nám to moc, jak to říct, nějak nám to nevyšlo. A vůbec jsme nešli tam, kam jsme měli jít. To teda, už jsem zase, myslím, že šla stejnou cestou, ty jo. Takže teďka jsem výjimečně nešla za ním, protože vím, že se nám to předtím vymstilo a nenašli jsme vlastně ten, jak to říct, exit, východ. Tak teďka jsem, teďka jdu svojí cestou a no, trošku se toho bojím, že budu takový to jelito, který to nenajde, jo. Klasika. Ale jako zatím furt jdu, zatím jsem nenašla jako slepou uličku a našla jsem východ. Já myslím, že už taky bych ho měl mít teďko. Takže jsem teďka mnohem líp na tom než Venda, ale to je díky tomu, že už jsem to vlastně jednou šla. Pravda. Jo, jinak tady máme krásný jako glasy z Minecraftu. Nevím proč, ale třeba tyhle ty skla, i když nejsou čirý v Minecraftu, tak se mi asi líbí nejvíc, že takový ty, co si pak jako obarvíte, abyste měli mléčnou, bílou, růžovou, fialovou, tak ty se mi třeba moc nelíbí. Sice na design jsou fajn, ale více mi líbí tyhle ty. Chápu. Každý má svoje.
Dobrá, jdem dál. Ježiš, teďka jsem myslel, že jsem spadla. Máky, víš, co je tohle? Ne. Tak tady jsme strávili asi nejvíc času v obíčku, protože musíte používat shift lock a chodit rovně, teda šikmo, teda chápeme se. Prostě nesmíte se dotknout těch ostatních... Kurňa! Stěn, teďka jsem slyšela tu smrt. A strašně dlouho nám to trvalo, protože děvčata, že jo, mají jinou postavu než kluci, ale jsou taky, jako to říct, mají rozhozený ty ruce víc a hlavně vlasy. Takže kdo má křídla, tak je hned dejte pryč. Navíc teďka to je strašně úzký. Promiň, Vendo, ale teďka jdu fakt pomalu. V pohodě, běž. Tak do mě nestrkej! Díka, jsem si ještě ani dotk. No to je jedno, ale radši ti to říkám. Dobrý, tady už se to zase, jak to říct, co rozšiřuje. Ono to je od největšího po nejmenší a opět se to v polovině rozšiřuje, takže pohoda. Možná bych to teďka dala na poprvý. Eba, byla bych strašně ráda, tady už máme velkou díru. Dobrý, to už zase jako můžeme jít rychlejš. Tady máme ještě větší, super, už jsem skoro na konci, bych řekla. Nejsem si teda jistá, ale bylo by to super, protože už to po druhý nechci praktikovat, provozovat a nechci to prostě jít. WTF, jaký praktikovat? No prostě znova to jít, chápeme se. No to je jedno. A ne, ještě tady mám jednu, to je fakt tlustá. Ty vogo, tak teďka jsem málem chcípla. To je škoda, že jenom málem. A jsem na konci, tady minulé Venda spadnul a musel to dělat znova. To bylo celkem, teda mně se to líbilo, jo, ale už je skoro na konci, už jenom dvě uličky. Hodně, jak to je dlouhý furt, boha, to ještě už zvětšil, jenom jedna ne? Ulička. Dobrý. Seš tam, prosím, hlavně nespadni. Prosím, jdem dál, dobrý. Díky bohu. tohle je v pohra, bych řekla, a pak tady máme strašně úzkou, tady jsem chcípala já, a pak, jo. Jo, tady to máme strašně úzký. A já nevím proč, tyhle ty obecně úzký laničky, desky a takhle, tak vždycky nevím proč, ale ta moje postavička se tam vždycky jako nějak nechytne a... Musíš to skákat, nespíš potom chodit. Ne, já chodím, ale třeba tam mám vždycky jenom, sakra, jenom jednu nohu. No jasně, ale musíš, lepší je potom skákat, věř mi. No to já se vždycky zaseknu. Ale ne, jenom skoč a dopadni. Ale já říkám, že se zaseknu, protože když tam nemám tu jednu nohu, ale je to přesně uprostřed, tak ty nohy tam nejsou, takže jsem jakoby, jak to říct, na půl, takže jsem taková ta v mezí, že spadneš. Chápu, a půjdeš nebo budeš stát furt? No já čekám na tebe. A proč? Dík, ale já také do tebe, chápeš, že tam nechci, abys mi tam překážel? Tohle je celkem těžký, teda celkem, no, jak to říct, načasovat to, Tohle minule nešlo víc Vendovi a občas je zajímavý, že ty vrtule někdy jdou pomalej a někdy jdou rychleji. Jak kdyby se bugly. Jo. Do prčic. No já tady budu asi dlouho. Jo, tady se to teďka seklo, dobrý. Aha! Dobrý, mám to, takovou krásu. Oh, dobrý. Sakra, jsem vlastně skákat nesmím. Já vždycky na to zapomenu, že na co můžete skákat a na co ne. Do prčic, tyjo, tak teďka mám asi hodně smrtí, bych řekla. Ale zvládli jsme to úspěšně. Dobrý. Zvládli jsme to úspěšně, pokud by se to někomu líbilo, tak samozřejmě dejte like na tohle obíčko, zkusím. Mám to tady i dokonce napsaný, že to dám do popisku. Výjimečně to fakt dáme do popisku, takže tak. Doufám, že se vám to líbilo, dostala jsem asi, nebo dala jsem více smrtí než Venda, což je po hodně dlouhý době, bych řekla, ale nevadí. Nevadí, třeba příště mi to prolíp. Uvidíme, my se uvidíme u dalšího videa, takže si mějte krásně a čus. Čus.